Tak, zdravím vás u nejnovějšího videa, bude to na hru Titanfall, v uzavřený betě samozřejmě. Přístup jsem do toho získal zcela náhodně. Vyplnil jsem to, ale bez nějakých očekávání, byla to spíš jenom takový, že vyplnil jsem to kdyby něco. No, za pár hodinek jsem přišel na e-mail a byl tam přístup, že mi to jako dali, no. Tak říkám, natočím to, že jo, je to povolený, oni chtějí, aby se to i šířilo po internetu, takže v tom problém nebude. Jinak v tu dobu, co už to nahrávám, to video běží na pozadí a to mluvím až potom. Takhle já jsem teprve se tady učil, ještě to pořádně nemám v ruce tu hru, tak ještě u toho komentovat to by mi asi moc nešlo. A chci u toho vám říct nějaký dojmy, nějaký prvky základní té hry, třeba ten, kdo to nehrál. Taky chci upozornit na to, že teď, což já to vydám dneska, což je 17.2. si můžete tu betu vyzkoušet, ona by měla sice asi už jenom jeden nebo dva dny pojede, ale měla by být už otevřena úplně pro všechny, co se tak psalo. Pro Xbox One už to tak je od včerejška od rána, ale pro PCčko já nevím, taky by to mělo být nějak od včerejška, ale mělo by to být později. No nic. Tahle hra, jak ji spustíte, tak když chcete hrát, musíte projít trénink. Ten trénink není vůbec jako krátký, on je poměrně dlouhý a kromě chození ve HSD a takových základních prvků, což vás ani člověk už nemusí učit, takový her vás to bude učit skákání po těch zdech tady, ovládání Titána, což já jsem takový, že spíš já chodím, toho Titána moc nepoužívám, to je spíš u jiného módu, u zabírání jednotlivých bodů, tam, že toho Titána vy z něj vystoupíte a necháte ho bránit třeba nějakou cestu určitou, ale takhle tady v tom deathmatchi ten Titán, no, nevím, no. Tak vás to naučí skákat po těch zdech, chytání hřínci, dvojitý skoky a tak dále. Tady jste viděli Titána, on měl okolo sebe ochranu, že když si ho přivoláte, tak má nějakou chvilkovou ochranu, aby ho hned nemohli zničit. To je taky jedno z vylepšení, o tom taky právě teď budu mluvit. Máte tady na výběr tři módy, je to beta, takže, ale já nevím, kolik tam bude módu vlastně do, jako až to vyjde 13. března. No nic, jsou tady tři módy, dvě mapy, jedna je Angel City a druhá Focus, nebo myslím, jestli mluvím správně, tady ta Angel City je ve městě. Je to jednoduše udělané město, nic extra, hlavně jak vidíte, tak se bojuje, dá se říct, v jednom úseku té mapy, ale opravdu jenom v jednom. Fokus je spíš takový otevřený, je tam pár budov zničených a to všechno. Vylepšování tady máte různý, můžete, jsou tady taky dvě třídy jenom, ale to bude jeden Titán, to je všechno, ale jenom kvůli betě. A já se do toho zamotávám, je strašně moc věcí, co vám o tom povědět. Můžete levelovat, což je samozřejmost. Tady máte šipku, který vám ukazují, kde po vás teď střílej. No, ale co bych vám pověděl? To vylepšování vztahuje se jak k Titánovi, tak k vám. U Titána si můžete vylepšovat rychlost například, já nemám všechno vyskoubaný, takže říkám jenom rychlost, dílku toho obraného pole, když si přivoláte Titána. Ale Titán je jenom jeden v téhle betě, ale pak jich bude víc. Máte tady dvě třídy, ale po nějaký době hraní se vám otevře, že si můžete vytvořit vlastního pilota. U něj máte schopnosti, kromě neviditelnosti, tak si vylepšujete klasické zbraně, kterých tady moc není. Jsou tady snad nějaký 4, 5, nějaká brokovnice, samopal, odstřelovačka a něco takového.
Každý jako poprvé dostáváte hned jako primární zbraň nějakou to. Myslím, že je jasný. Vidíte, že s tím titánem dá se v celku vyhrát. No, když nemáte ani moc chytrý spoluhráče ještě. Ono jich moc chytrých ani ještě není. Teprve se to všechno testuje, nikdo moc neumí to ovládání, ale ono to máte v ruce za chvíli. Vidíte, že přestřelka s titánem trvá nějakou dobu. Tak, tady je katapult. Tak, tady můžete nahupsnout na protějšího titána a pěkně mu rozstřílet součástky vnitřek. Což ho odhulí a vy můžete spokojeně kráčet dál. Já vám dalším videu, který nevím ještě. Já mám udělaný ty videa, já ještě budu namlouvat. Já vím, že ta moje řeč třeba do toho není úplně příjemná, ale říkám, chci vám říct aspoň nějaký začáteční postřeh, taky toho nemám vyzkoumaný moc, řekl jsem vám jenom pár, co si můžete i přečíst. Ale tak ne úplně každý ten přístup do té bety měl, ačkoliv si myslím, že oni i tak to dávali skoro každému. Tak teď je to otevřený, takže opravdu můžete si to snad do 18. nebo do 19. nějak do rána. Nějakých ranních hodin zkusit. Mělo by tady otevřený už pro všechny. Jinak jsou tady tři mody, je to Deathmatch, je to obsazování bodu a Last Titan. To je, že máte, každý hráč prostě 6 na 6 má jednoho titána, ale když umřete, tak umřete. A pardon, že druhá mapa není Focus, ale Fracture, nebo jak to, jak bych to vyslovil. No a můžete se jako připravit na to, že protihráči ovládaný umělou inteligencí, což když vývojáři nám sdělili, nebyli úplně z toho všichni odvařený. A 6 na 6 nám jako mi přijde docela málo. Tady na těch mapách to zrovna nejde poznat, ono je to dost akční. Tady určitě nebudete mít čas na nějaký extra pauzičky. Ono je to poměrně akční a musíte si dávat různě bacha na všechno. Ale ty protihráči ovládaný umělou inteligencí jsou doopravdy, ale doopravdy blbý. Tak, vidíte, že tady máme konec replay, takže já se s vámi rozloučím a zbytek nějakých informací vám řeknu někdy příště.